Tak, čau čau všichni. Tak dneska máme další videjko, co se týče komponentů na kolo a konkrétně to teda budou vlastně platformové pedály od společnosti Crown Brothers, což je americká společnost. Určitě všichni znáte, zejména teda ty, kteří používají kola Trek, protože tohleto je vlastně firma, která jim vlastně dodává do prvovýroby teda díly. Takže já jsem pořídil tyhle ty pedály a chci vám teda ukázat nějaký moje první dojmy z toho, jak teda vypadají. A potom samozřejmě, až ji nějakým způsobem otestuju, tak udělám nějaký video z testu. Takže dneska to bude takový představení. Takže jdeme na to. Tak já tady mám připravený vlastně ve dvou barvách tyhle ty pedály. Jinak dělají se ve více barvách, myslím, že v pěti. Ta barva je tam nanášena, nevím úplně jakou formou, je mi to záhada, ale vypadá to velice kvalitně, že by to mělo vydržet. Tak, tady jsem si teda vybalil jeden pedál a kouknem teda, jak vypadá a za chvíli si teda řekneme nějaký data k tomu. Takže zpracování vypadá takto. Vypadá to bitelně, na první pocit v ruce velice lehký ty pedály. Co se týče těch pinů, které tam jsou, tak jsou montovatelný, jsou teda na imbusový šroub. Takže můžete je krásně zapříštelovat a za druhý je můžete měnit. Takže to je důležitý, že ten pedál jde i nějakým způsobem servisovat. Jinak je to verze teda Stamp 1. A co je ještě další důležitá věc, že ty pedály teda se dělají ve dvou verzích. Ve velký a malý. Tohle to je teda velká, obě dvě. Jak ty černý, tak ty fialový. A co se týče teda váhy, což je samozřejmě důležitý pro každýho, tak je to 329 gramů, takže opravdu jsou lehoučký, je na to, jak jsou veliký, tak působí velice, velice lehce. No jinak, co se týče nějakých parametrů k těm pedálům, tak ty najdete teda na krabičce. Za prvý teda určení, tak můžete použít kdekoliv, na elektrický kola, na traily, kam jsou teda zejména použitelný, tak i na silnici. Tak, tady teda máte to srovnání těch malých velkých, pro jaký nohy, boty se vlastně používají. No a tady už teda máme schéma vlastně toho nákresu, jak ten pedál je vlastně vytvořený, co obsahuje. No, takže to asi k představení dneska tak nějak stačí. Můj první pocit z těch pedálů je super. Co se týče ceny, tak určitě koukněte na internet. Nejsou ani nějak extra drahý, ani samozřejmě extra levný. Je to takový nějaký střed, ale já jsem teda je hledal vyloženě z toho důvodu, že teda je osazuje Trek a slyšel jsem na ně samou chválu. Takže pro mě to byla jasná volba z toho, co jsem vybíral. No a zkušenosti teda ty vám řeknu v nějakým dalším videu. Takže díky za pozornost a mějte se zase příště. Čau!